Dobrý den, začínáme druhé kolo dnešní soutěže podnikatelských záměrů. Já bych vám chtěl představit investory, kteří dneska přišli se podívat na váš záměr a před které jste se probojovali předchozí měsíc. Takže úplně z kraje začíná pan Krištof Šibut, podnikatel, investor. Vedle něho sedí pan Martin Pětivoký ze společnosti Milestone Asset Management. Business Angel, pan Pavel Sakin a vedle mě kolegyně Jiřka Horáková a Bára Šipková z redakce Podnikatel. Takže já vám předávám slovo, je to vaše. Dobrý den, my jsme vám přijeli představit projekt Bordeaux Game. Přijeli jsme k vám ze Zlína a de facto náš realizační tým v tuto chvíli čítá tři lidi v našem týmu. Jsou kolega Jakub Pulkrábek, je to vlastně autor toho herního systému, je to tvůrce té myšlenky. Druhým členem týmu jsem já, Petr Hanzlík. V tuto chvíli spolupracuji s panem Pulkrábkem jako řekněme account manager a posledním členem týmu, který z největší pravděpodobnosti ještě dorazí v průběhu, protože měl nějaké pracovní povinnosti, musel odjet do Brna, je pan Petr Peštuka, který nám de facto jako ekonomický a marketingový poradce pomáhá s tím projektem rovněž. Ten herní systém můžeme označit jako první českou živou stolní hru, která je určená převážně teda do kasín, to znamená je určená k živému hraní. Takovými základními prvky toho herního systému, co je na něm takové zvláštní a co bych tady vypíchl, tak je vlastně jakási kombinace již známých herních systémů a to je ruleta a krebs. Na stůl, který má ty rozměry zhruba velikosti 370 na 1,50 m, bude umístěno tady toto plátno. Když se podíváme na barvu toho plátna, ono to tady tak jako všelijak zkresluje, tak právě je to i ta barva Bordeaux, takže z toho vlastně vychází i pojmenování celé té hry. Ten jednotlivý rozpis sázek a jednotlivý rozpis těch možných výher, tak je uvedený v herním manuálu, který drží v ruce zrovna pan Kučera a ten obsahuje de facto veškeré možné teda sázky, je tam jakýsi i návod k té hře a tady ten herní systém je vlastně originální, patentovaný, je chráněný notářským zápisem a je na něj i užitný vzor. Jak už tady zaznělo, je tady pro hráče možnost zahrát si de facto dvě hry v jedné. Jo? Čili je tady možnost pro hráče, kteří znají ruletu nebo kteří znají krebs, tak zkusit něco na podobné bázi, ale v jiném kabátě a de facto i na jiném, trošičku na jiném principu. Podstata celé té hry tak je, aby ta hra byla hrána v kasínech jako hra živá. Přes 4000 kasín, které na světě existují, tak by mohlo by se zdát, že to je málo. Proto jsou tady možnosti vytvářet herní systémy právě do těch VLTček, do těch videoloterních terminálů, případně těch hracích systémů elektronických. Dále, na čem se pracuje, tak je online verze celé hry, která bude umístěna na nějakém online serveru, kde se již nějaké tady tyhle hry v elektronické podobě provozují. Takový ten hlavní bod podnikání, prodej licencí k provozování této hry. To znamená, že by byly tyto licence poskytovány kasínům, které by mohly na základě té licence tu hru provozovat a samozřejmě z každého herního stolu, z každého zařízení by platili licenční poplatek. Nejenom samozřejmě z provozování té hry by plynuly příjmy, ale také z prodeje licencí k výrobě těch herních zařízení. Byly by to licence
z výroby a prodeje těch deskových her a nějakých dalších předmětů, které by se s logem Board Role Game distribuovaly a byly by z něj příjmy. Společnost, která by vznikla, tak by prodávala pouze licence, nikoli hazard provozovalo samotnou. Tento projekt je v současné chvíli připraven kompletně, aby mohl přijít na trh. Proč tomu tak však nedošlo do současnosti, tak je nedostatek financí. Ten se váže zejména na vysoké náklady na testování a hlavně právní ochranu toho herního zařízení, protože jedná se o velice specifický produkt, jedná se o produkt duševního vlastnictví a ten je potřeba dostatečně chránit, aby nedošlo k jeho nějakému zcizení, nějakému zkrátka kopírování a tomu, aby jej provozoval někdo bez oprávnění. V okamžiku, kdy s tím projektem přijdeme na trh, kdy bude životaschopný, tak se očekává, že ty zisky budou generovány zhruba v rozmezí 6 až 8 měsíců od příchodu teda na trh. První fázi jsme označili jako fázi, která bude probíhat před spuštěním. Toto je de facto částečně uděláno, ale na některé body je potřeba právě získat ty prostředky tak, aby byly dotaženy do konce. Druhá fáze toho projektu je označena velmi jednoduše po spuštění. Samozřejmě už zbývá doladit zejména záležitost společnosti, takže měla být založena společnost s ručením omezeným, která by měla zase své loga, ochranné známky a podobně chránit. V každém případě volíme raději variantu, že hledáme strategického investora, to znamená, že bychom rádi našli člověka, který bude do společnosti kromě finančních prostředků také investovat svůj čas, úsilí, kontakty, doporučení a podobně. To znamená, že bude schopný ten biznis také trošičku svým úsilím posunout. Máme spočítáno, že celková investice, která je požadována po investorovi, je 1 740 000 korun, která bude rozdělena do dvou fází, které ještě tady byly představeny, a to v první fázi je to 990 000 korun a ve druhé fázi je to 750 000 korun. Podíl se pohybuje ve výši 10 až 20% v té společnosti, ale jsme ochotní v počátcích té společnosti ten podíl nabídnout větší, až poloviční. No, tak, aby měl větší prostor pro kontrolu svého kapitálu vloženého, ale tento podíl by se postupem času snižoval podle toho, jak by docházelo k vyplácení jeho investic. Takže bych tímto ukončil prezentaci a budeme očekávat záplav vašich dotazů a budeme se snažit na ně nějakým způsobem rozumně odpovědět. Děkujeme. Musím říct, že to byla profesionální prezentace. Děkujeme. Takže v tomto určitě jste udělali první velice dobrý krok. Co mi tam chybělo? Jako investor jsem se nedozvěděl, co je ta výborná marketingová strategie uvedení na trh, protože celé je to o tom, jak to prodám. A stejně tak jsme neviděli ani nástin nějakého finančního potenciálu, co tedy má být výsledkem toho podnikání. Reklamu se budeme snažit v té klasické podobě nevyužívat. Budeme sázet zejména v počátcích na sílu internetu. Třeba na internetu, když se podíváme, celá řada portálů, které se zabývají právě herní tématikou a rozebírají hry, turnaje, herní zařízení, sledují novinky na trhu. A právě tohle je třeba jeden ze způsobů, jak tu hru trošičku přiblížit světu. To znamená představit ji právě pomocí, můžeme říct PR, pomocí nějakých tiskových zpráv na těchto serverech, tak, aby se hráči sami zajímali o to, co je to za hru, kde se dá zahrát. A de facto není to o tom do toho trhu tu hru tlačit, ale ji táhnout.
Dalším bodem té marketingové strategie je právě už ta zmiňovaná spolupráce s výrobci a distributory herních zařízení. Finančního hlediska samozřejmě vycházíme ze statistik a z matematických údajů. My jsme si dovolili vám tam na stůl dát nějaké statistické údaje. Každá hra má de facto spočítáno a potom také i lety ověřeno, že když přijde hráč a prosází v kasínu 3 miliony dolarů, tak z toho bude 2 miliony 700 dolarů jako zůstatek tomu kasínu a 300 tisíc dolarů bude vyplaceno hráčům na výhra. Vy hovoříte teďka vlastně o výtěžnosti z toho stolu. Mm-hmm. Jo, to mě se jako provozovatele nebo toho to vlastně netýká. Já prodávám licenci. Z hlediska prodeje licencí, tak se bavíme někde o čísle 20% ze zisku, které ty stoly vytvoří, tak tohle by měl být nějaký licenční poplatek. To je naše představa. Už jste v nějaké komunikaci s takovými výrobci? Máte je zmapováno? Už vám řekli, že jsou připraveni s vaším produktem se jich podívat do kasína? Jo? Kolik takovýchto subjektů je, s kterými komunikujete? Z oblasti VLT jeden subjekt, z oblasti jako klasických stolů jen. Proč trváte i na té vaší taktice, že všechno pohrnete za ráz? Proč teda nechcete změnit tu taktiku a nejdřív doby třeba ten softwarový svět, který je snažší a pak na základě toho jít dál? Tak ono primárně jde o to, že je to živá hra. Jo, to znamená, že lidi by se to měli například na tom stole a potom to prvé do té online podoby. Takže pokud to půjdeme napřed mezi online podoby, tak mezi těmi dalšími 300 hrama se ta hra prostě ztratí a bude to jedna z mnoha. Představte si, že sedíte před 4 společníky kasína Mirage, dorazili jste a musíte nás přesvědčit, že máme vynést 2 stoly, které nám každý generuje 85% sazených peněz. Takže máme jednoduché otázky, proč je zrovna váš stůl? Bavíme se o tom, co tady zaznělo, to znamená, jaké dáte argumenty na stůl, aby jsme ten stůl jakoby vyměnili za ten váš. A nemělo by to být v té poloze, budete mít zábavnější hru. Na to nebudeme slyšet, protože nám každý ten stůl vydělává určitý objem peněz. Zkrátka ten herní systém je nastavený tak, aby odpovídal zhruba z výnosností tomu krepsu a té ruletě. Jo, je to tak nějak prostě mezi. A samozřejmě vycházíme z toho, že ty poplatky se budou odvádět z toho, co ten stůl vydělá. To bude provozovat na báze teda nějakého licenčního výnosu. Existuje dneska ve funkčních kasínech nějaká hra, kde provozovatelé teda odvádí nějaký licenční poplatek? Je to něco, co už u jiné hry funguje? Budeme jít. Protože u těch ostatních her už ty práva nikdo nemá. Nezdá se nám to jakoby pro toho provozovatele hodně složité? Jde zkrátka o to, že bude v tom kasínu něco nového, bude tam něco neokoukaného, bude tam něco, co odmění to vybavení. Jako proto se obměňuje sortiment v obchodech přece. Ti lidé čekají na fakta. Zatím vykládáte vaše představy, co byste rádi. Řekněte jim fakta. Na co je chcete dostat. Zatím vykládáte vaše přání. To bylo, myslím, v tom vašem případě. Vám vytýkala, že nemáte ten finanční plán. Vy jste tam s ním tuším polemizovali. A teď vlastně po něm je znovu poptávka, jak tak pozoruju. To znamená, někdo by chtěl tady vidět grafy a křivky počtu prodejů, počtu tržeb, procent zisku, nákladovost a tak dále. 1150 kasín, kolika z nich to bude? Do 5,5. Čili ve 2000 těch kasín. 2000. A jeden stůl bude vydělávat kolik? No, budu vykázat z těch statistik, že týče ruletu krebs. To vám nikdo nezjistí, jestli ten hráč tam dneska sadí 100 dolarů a zítra 1000. Jo? To vycházíme ze statistik, vycházíme z údajů, které je nějakým způsobem možné podložit. Takže teď je to na vás závěrečné slovo. Dáváte, nedáváte, kolik dáváte. Tak pánové, co k tomu říct teda? No my se pro jako líbí, prostě přijde to zajímavé, kde víš to do toho zažraní. Že prostě do toho jako jdete, taky si mi líbí, že to máte promyšlené, že máte třeba 8 jazyků, ne 228. To je jako fakt dobrý. Já myslím, že tady prostě největší problém toho vašeho projektu je to, že to máte spočítané. Prostě, že vy vůbec prostě nevíte, jestli to lidi vybavit bude nebo ne. Že nevíte, jestli tomu majitele toho kasina přinese víc peněz nebo méně peněz. To prostě vůbec nevíte prostě.
A ty bych začal prostě. Vyzkoušíte prostě třeba vytvořit opravdu nějakou online platformu, říct si nějakého partnera, nějakého výrobce her. Vyzkoušíte s ním, on tam určitě může nějak upřednostňovat nějakou reklamu, dát tu vaši hru někam dopředu, novinka, vyzkoušíte všichni a tak, s tím podle mě není žádný problém. A to se má vytvoří prostě za nějaký licenční poplatek, kde bude nějaká ta provize, třeba 30%. 30% prostě zisku bude vaše, když to vytvoříte. Vyzkoušíte to, pánové, potom, když to bude fungovat, po roce, po dvou, pojďte do kamenných kasín, přijďte a domluvíme se. My tím nemůžeme de facto vyjít do světa, dokud nebude zajištěna ta právní ochrana. Takže tady se vystavujeme obrovskému riziku, že by nám to opravdu někdo ukradl. Jo, a provozoval to někde třeba v zahraničí. A pak sice jako tady dobře nějaká základní právní ochrana je, ale suďte se s lidma, kteří mají za sebou miliardy a kteří prostě mají jakési zázemí a my dva. Tak nějaký strategický partner, že to je potřeba nějakého velkého partnera, která přesvědčíte o tom, který prostě si myslím, že tady bude vhodnější než nějaký investor, který prostě třeba peníze má, rozumí podnikání a tak, a nerozumí tomu trhu. To je potřeba podle někoho, kdo tomu trhu rozumí, kdo v tom dělá nějakou dobu, 30-40 let, třeba synov nebo někdo takový. Takže zatím dáváte, nedáváte? Zatím nic. Zatím nic. Tak. Tam divoký. Já budu pokračovat. Já se s vámi shodnu v tom, že klíčem k úspěchu je na začátku právní ochrana. Je to specifický typ projektu. Proto mě asi příjemně překvapilo, jestli říkáte, že v Evropě je tahle ta věc vyřešena. Na druhou stranu se přiznám, že si myslím, že z hlediska investice to nepotřebuje téměř nic dalšího. Myslím si, že právní ochrana je to jediné, co potřebujete na začátku zainvestovat. Jestli máte Evropu, dobře, chybí vám USA, je to o 100 tisících korunách. Určitě by byla z mého pohledu škoda kvůli 100 tisícím korunám se vzdávat části firmy. A následně, co potřebujete, a to je podle mě to gro, je získat skutečně vyjádření předběžného zájmu vašich budoucích zákazníků. Když budete mít ten záměr popsan, patentovaný a budete mít na papíře vyjádření 10 kasín, provozovatelů, VLT, čehokoliv, že ano, když tohle to nám někdo přinese vyrobené, tak my si to sem dáme, tak vám spousta investorů utrhá ruce a budete moci ten záměr zrealizovat. Celé je to o tom, abyste ukázali, že tohle skutečně někdo chce, a to jsem tady úplně dneska neslyšel. Je to skutečně, jak tady řekl pan Kučera, to je vaše přání dneska. Já vám to moc přeji, aby to vyšlo, ale zatím jste toto nepodložili žádnými fakty, že o tento produkt je zájem. Teď asi za mě z toho pohledu si nemůžu představit, že bych do toho dnes investoval, ale myslím, že to jednou úspěšné být může. Tak já teda asi takhle, mně se to líbí ta hra, jo, to mám chtít jako na začátku, celé o tom je ohodnocení. Souhlasím s váma, tady ještě s kolegou, má to obrovský potenciál v tom, že nepotřebujete vlastně nakoupit tuny železa, jo, v tomto oboru se pohybuji já, a teď ho zpracovat a někoho, jo. Vy potřebujete toho zákazníka, toho cílového. A tady v podstatě je to, co vy jste jako ten krok ještě neudělali. No. A proto v tuhle chvíli si myslím, že to není investovatel. Mojí strany. Tečka, pánové, děkuju za naši redakci, za skvělou účast. Děkujeme.